V závislosti na verzi vozu je model Renault Talismo vybaven klasickými halogenovými dálkovými světly a tlumenými světly nebo kompletním LED osvětlením, který je o 20% výkonnější. Tato technologie s dlouhou životností nevyžaduje žádnou výměnu žárovek. U verzí s halogenovými světly se výška nastavuje podle zatížení vozidla pomocí tlačítka na spodní levé straně přístrojové desky. U verzí s kompletním LED osvětlením se výška nastavuje automaticky na základě zatížení vozidla.